Nikola Stošić ze Srbska bude v nadcházejícím utkání podle pravidel K1 soupeřem Tomáše Šenkýra. Tomáš Šeňo Šenkýr v Diamond Gymu Žilina. Jedna z velkých hvězd slovenské scény už po dlouhou dobu a především borec, kterému letošní rok na 100% vyšel. Šeňo se vrátil po zranění, které pro něj v podstatě bylo, řekněme, přínosem, protože si potřeboval odpočinout a to zranění přišlo v pravý čas. Letos Šeňo neprohrál, získal spoustu zajímavých skalpů a teď jej můžeme vidět proti velmi nepříjemnému srbskému soupeři. Který začíná hodně tvrdě. Vypsán na 3 kola po 3 minutách. K1 v kleci poslední dobou hodně populární. Šeňo jde tvrdě dopředu, ale inkasuje levý hák na bradu. Stošić má v 27 letech 58 zápasů, 48 vítězství, tvrdý round kick. 25 KO, pouze 10 porážek. Je to šampion Srbska v mnohých disciplínách, takže hodně nepříjemný týpek. Oba borci jdou do tvrdých ran hned takhle v úvodu. Dobrý háček z levé ruky. A vidíte, že ten round kick ze startu tam udělal červený flek na žebrech Šenkýra. No, muselo hodně štípnout. Tak výška, váha je u borců identická. Šeňo má 2 cm k dobru. Zápasová zkušenost podobná, jen těch vítězství má Srb hodně více, ale jak jsem říkal, Šenkýr zažívá skvělou sezónu a určitě to chce dotáhnout do vítězného konce s nulou letos. Dobrý round kick Šenkýra. Přebírá aktivitu a začíná tvrdě zasahovat Stošiče. Hezky šáhnul na spodek a znovu, ale pozor na tu levou ruku Stošiče, která okamžitě, jakmile Šeňovi padne pravačka, tak přistane na jeho bradě. Další tvrdá přestřelka. Pár vteřin. Nepříjemná zadní, kterou Šeňo sežral. Ještě to zkusil vrátit, ale ten poslední významný úder určitě patřil Srbovi. Pravou a už byl konec kola. Ivan Šumichrást a Dano Popluhár, dvojice trenérů z Diamond Gymu, dle mého názoru asi momentálně nejprogresivnější a také asi nejúspěšnější dvojice kaučů. Opravdu skvělí borci a Šeňo má příznivkyně malého věku až po starší dorostenky. Druhé kolo, opět tvrdý závar a Šenkýr tam dobře trefuje
na kraj žeber. To se bude samozřejmě počítat. Teď trefil také dobrý háček na hlavu Srba a rozhodně mu bere jak kyslík, tak iniciativu. Tady se mi zdá, že ta levá na hlavu Srbem docela otřásla. Pokus o koleno. Krásný zápas, přebíjenou. Není tam hluchá vteřina a znovu ten tvrdý round kick, opravdu ty nohy. Má Stošić hodně tvrdé, Šenkin mu to okamžitě vrací. No, zdá se mi, že už Srbovi dochází, že na to, aby přeboxoval Šenkina, to úplně nebude, tak to možná zkusí kopy. Hlavě už může být takový úl, že je velmi těžké se soustředit na taktiku, na rady trenérů. Znovu dobrý spodek. Jak jsem říkal, to se v dlouhém zápase počítá, tvrdý round kick přední nohy. Ještě jeden. A Stošić tvrdne. Otahuje si trenky, hledá vzduch, kde se dá. Je dobrá kombinace Srba. Zavřel tvrdým low kickem a zápětí kasuje znovu tu levačku na hlavu. A Kuba borci si vlastně vyměnili údery z prvního kola. Hezký Superman punch s naskočeným zadním direktem. Přišel Srb a tvrdá pravá na hlavu Šenkýra. Takové zápasy má Šenkýr hodně rád. Rád se pobije se soupeřem. To je trošku na úkor taktiky. Tentokrát to zatím zvládá. Konec druhého kola. Tady vidíte. Možná trošku neúplně nápadný úder, ale v podstatě třikrát, čtyřikrát tam přední rukou zasáhnul Šenkýr a od té doby se mi zdálo, že byl Stošić v tom kole otřesený a že se nedal po celou dobu vlastně dohromady. Samozřejmě i v dalších kombinacích byl bodově Šenkýr úspěšný, tady ale inkasoval tvrdý pravý háček. Však vytřepal spodky svému soupeři. Organizátoři Fight Explosion mohou být spokojeni, že zařadili do klece K1, je to maximálně atraktivní zápas. Šenkýr začíná třetí a poslední kolo tvrdým roundkickem zadablovaným. Stošić vrací stejnou mincí. Dobrá zadní. Pokus o high kick nevyšel, ale pak tam přišla přední, která už byla přesná mezi ruce Šenkýra. Rychlá kombinace, přední zadní na spodek, zápětí přední na hlavu. Teď už se zdá být Šeňo daleko rychlejší a tvrdší než jeho soupeř. Který je ale pořád nebezpečný v těch jednotlivých úderech, tvrdá zadní. Tak teď se divím, že Stošić ještě zvládá stát. Krásný zvedák a dlouhá kombinace. Tak Srb ukazuje, že ne nadarmo. Má bilanci, jakou má. Hezká otočka, trefil. No, nevím, jestli tam byl úplně ten loket, ale jak ringový. A strhává Stošićovi bod, tak určitě to muselo jít tedy přes loket. Nicméně Šeňo pokračuje dál, naštěstí. Nádherná válka. Krásný
jsou narotované, má ty údery Šenkýr. Dobře, zadablovaná přední ruka, to už po několikáté vychází Šenkýrovi. 2-3 údery s přední za sebou. Teď tvrdá přestřelka, oba dva zasáhli bradu, Stošič, teď už pořád ještě neupadl. Tak to je neuvěřitelné a navíc jde po Šenkýrovi. Tak co ten ustojí, tvrdý spodek. Teď už je to destrukce Stošiče, ale ten pořád stojí, tvrdá přímka mezi ruce. Tak to je neskutečné, co tenhle Srb dokáže do sebe nasát za údery. Výborná práce ringového, který pozbuzuje oba porce v tomhle šíleném tempu. Tak Martin Karajonov se ještě u toho usmívá, baví ho ten zápas stejně jako nás. Posledních pár vteřin. Ještě levý hák. Ještě pravá na bradu. Znovu dobrá přední ruka. Ještě jednou. Tak ta opravdu udělala Šenkýrovi v tomhle zápase neskutečné množství práce. Ale Stošiče byste snad bagrem museli přejet, aby padnul. Ten 27-letý Srb opravdu vydržel až příliš, až to bylo nebezpečné jemu samotnému. Ale i takový borci jsou v bojových sportech, podívejte se, 4-5 přesných úderů, ještě zadní přesně. Trošičku si Stošič zabruslil a přesto stál dál. Krásný zápas a další cenné vítězství pro Tomáše Šenkýra. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz, úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.